Na TikToku se šíří děsivý trend. Ženy vytvořené umělou inteligencí povídají o trestných činech, které páchaly. Jedna z nich například dělala ze svých obětí mýdlo a koláčky. Jiná otěhotněla s mrtvolou, potrestat ji ale nemohli. Podobných videí jsou tisíce, se objevují každý den. TikTok už dávno není jen o tancování, zpívání a podobných videích. Dá se na nich najít opravdu jakýkoliv obsah, který si představíme. Objevují se tam různé recepty, tipy, které vám zjednoduší život, inspirace na každodenní oblékání nebo například ukázky dekorace interiéru. Na TikToku je ale také velmi početná komunita true crime nadšenců. Někteří z nich si také oblíbili umělou inteligenci a tak vznikl jeden z nejvíce znepokojivých trendů. Jsem první žena na světě, která měla dítě s mrtvým mužem, říká žena na TikToku s dítětem v ruce. Samozřejmě, že není opravdová, její obličej vytvořila umělá inteligence. Jmenuji se Jennifer a tohle je můj úchylný příběh. Celý život mě smrt přitahovala a práce s mrtvolami pro mě byla jasnou volbou, vysvětluje. Jennifer pracovala jako patoložka a jednou v noci sanitka převezla tělo mrtvého muže. Který byl moc krásný, ona se nezvládla ovládat a pomilovala se s ním. Celkem stejný čin provedla s 60 těly mužů a nakonec otěhotněla. Nevěděla údajně, se kterým z mužů čeká dítě. Brzo ale její činy odhalilo vedení a následně byla zatčena. Poslali ji také na testy DNA, aby se prokázalo, o kterého z mrtvých mužů jde. Dítě čekala se 57letým veterinářem, který zemřel při autonehodě. Ve státě, kde činy páchala, pohlavní styk s mrtvolami trestný není. A tak žádný trest nedostala. Podobně je to i v Česku. Podíváme se na video, dámy a pánové. A uvidíme, co tam uvidíme. Šla jsem na svůj pohřeb v přestrojení. Při obřadu jsem čekala poblíž, aby mě nikdo neviděl. Manžel všechny postupně zdravil a poděkoval jim za účast. Ve chvíli, kdy odešel poslední člověk, jsem se postavila před manžela. Nemohl uvěřit, že jsem to skutečně já. Zíral na mě, jako bych byla duch. Byl šíleně vyděšený a já využila situace. Ahoj Rafaeli, překvapení. Jsem naživu, řekla jsem. Hned jak jsem to dořekla, přijela policie a zatkla ho. Ze začátku popíral jakoukoliv účast na mém únosu, ale důkazy, které jsem měla, byly jednoznačné. Všechny jsem je předala policii a on neměl jinou možnost, než se přiznat k zločinu. V jeho doznání jsem přišla na to, proč to udělal. Myslel si, že ho podvádím s jiným mužem v Brazílii a tak to udělal ze žárlivosti. Pak začal tvrdit, že byl posedlý démonem, aby dostal nižší trest. Nic z toho mu nepomohlo a byl odsouzen na 14 let ve vězení. Ale co dodnes neví je to, že jsem skutečně měla milence v Brazílii a že 2 děti nejsou skutečně jeho, ale mého milence. Dnes už nežiju v Austrálii, ale v jiné zemi. Pořídila jsem si s milencem, dnes už mým novým manželem, velký dům, kde vychováváme všechny 3 děti. Jo, tady můžeme vidět, že to úplně jako nedává tak nějaký jako smysl, to co říká. Ale přitom to jako smysl dává, chápeme si, jak to myslíme, jak to pochopil, napište do komentářů. A můžete mi do komentářů napsat vaše balící hlášky. Jo, ať jste holka nebo kluk, napište mi vaše balící hlášky, jsem na to velice zvědavej. Jo, jenom tak pro content. Příště můžeme vidět ve videu vaši hlášku. Podobných videí jsou na TikToku tisíce, denně přibývá nová a postupně vzniká mnoho profilů, které se zabývají přímo jejich tvorbou. Mezi ně patří například český profil Buhadonis, který sleduje přes 100 000 uživatelů a jejich videa mají milionová zhlédnutí. Všechna videa jsou tematicky totožná a v mnoha z nich vystupují ženy, které spáchaly nějaký znepokojující trestný čin. V jednom z takových videí vystupuje například žena v důchodovém věku, která povídá, že se svých obětí udělala mýdlo a koláčky. Později je rozdala na vesnici, jmenovala se Leonarda, známá spíše pod přezdívkou Mýdlířka. Její syn v roce 1939 nastoupil do armády a protože se o něj bála, vyrazila k věštkyni. Po rozhovoru s ní se rozhodla, že ho ochrání pomocí lidských obětí. Jednu z žen otrávila jedem, rozčtvrtila sekerou a kusy pak následně přidávala do louhu, který vařila do té doby, než měl konzistenci mýdla. Z jiných obětí dělala koláčky, které vyráběla tak, že do těsta přidávala lidskou krev. Protože koláčky rozdávala na vesnici, ve které bydlela, všichni ji měli rádi. Později ji však policie dopadla a ona byla odsouzena na 30 let vězení. Nakonec zemřela v psychiatrické léčebně. Pokud se někdo zajímá o true crime, ale nevěří si na tvorbu vlastního podcastu, je takový způsob tvorby obsah pravděpodobně nejjednodušší.
Odhadem takové video trvá vytvořit desítky minut. Na druhou stranu jsou ale znepokojivá, protože aby tvůrci přitáhli co největší pozornost uživatelů, sdílejí ve většině případů čím dál tím morbidnější obsah. Uživatelé pod videí sice diskutují o tom, jak aktéři a pachatelé trestných činů dopadli. V mnoha případech se však ozývají i ti, kterým se takový obsah nelíbí. Dívají se na vás děti, je to hrozně nechutné a děsivé, hnus, píše jeden z uživatelů. Někteří také tvrdí, že hlas vytvořený umělou inteligencí je strašidelný a sám o sobě děsivý. Takže dáme a pánové, tohle takový menší kuk do creepy věcí, co se děje na internetu. Je to zvláštní a nechápu, jako proč by to někdo dělal, sakra, koho to může zajímat. Já chápu, že lidi se rádi bojejí, jo, koukáme na ty videa, kde, nevím, jestli třeba Majka, kde prostě se loví duchové a tak dále, lidi to přitahuje, to neznámo a blá, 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 tady u toho je to neznámo a nějaký ten adrenalin plus ještě to, že lidi se můžou v komentářích dohadovat, jak to dopadlo, je jako dobrý, ale nechápu, proč se kdo to jako vymyslel, jo? Napište mi do komentářů, pokud něco sledujete tady z těch věcí. Každopádně můžete se podívat na ten kanál na TikToku, který se jmenuje Buhadonis, má to tady napsané na obrazovce, takže dámy a pánové, dejte mi vědět, co jste tam viděli, já jsem to ještě nekoukal a ani asi oka nebudu, TikTok nemám, takže úplně zjednodušeně napiš mi do komentáře tvoji balící hlášku a napiš tam, jak ses bavil na tomhle kanále. My se uvidíme u dalšího videa, dej like, koment a odběr a pokud se ti tohle video líbí, můžeš ho i sdílet. Mám vás rád, mějte se krásně, skládejte básně, uvidíme se příště.